So let's get down, let's get down to business. Ahoj všichni, vítejte u dnešního videa a dnešní video bude o healthy habits. Pokud nevíte, co znamená healthy habits, nebo co to vůbec je, v překladu to znamená něco jako zdravé návyky a jsou to takové návyky nebo maličkosti, které vám v podstatě můžou a změní život. Já jsem si jich tady osobně připravila pár z mé vlastní zkušenosti a z mé vlastní iniciativy, které bych vám chtěla doporučit a které si opravdu myslím, že mi změnily život nebo mi minimálně udělaly v životě pořádek. To je úplně takový první video na mém kanále, já jsem ještě nikdy nic podobného natočila, ale osobně mě hrozně baví na tyhle videa koukat a když jsem se vás ptala na Instagramu, jestli by vás vůbec takovýhle video zajímalo, protože jsem se tím nebyla úplně jistá, tak asi tak 95% lidí odhlasovalo, že ano. Hlavně tohle video si myslím, že je takový motivační a inspirační a já bych momentálně chtěla na mém kanále šířit inspiraci a content, který se toho týká. Jako první tu mám porovnávejte se jen sami se sebou a s nikým jiným. To je hodně důležitý, protože si myslím, že tak 90% holek, hlavně holek, neříkám, že ne kluků, ale tohle se týká asi z většího procenta holek. Dneska frčí hrozně sociální sítě, což znamená, že je tam hodně lidí, kteří vypadají na první pohled dobře, kteří vypadají dobře na fotkách, ale v reálu to tak být nemusí. Sami víte, že stačí prostě si stoupnout jenom před zrcadlo a udělat jinou pózu, nebo jenom zatáhnout břicho a hned ta fotka vypadá o 100% líp a není to žádný před nebo po, ale vy nevíte, co ten člověk, který tam tu fotku dal, zažil, jak vypadal předtím a každý člověk je úplně jiný, každý člověk je originál a neměli byste se vůbec porovnávat s nikým jiným, ale jenom sami se sebou, protože jenom vy sami víte, jak jste vypadali před rokem, nebo před delší dobou, nebo před kratší dobou, prostě jaký posun vy jste sami v sobě udělali a zase nikdo jiný by se neměl porovnávat s vámi, takže byste se ani vy neměli porovnávat se mnou nebo já s někým jiným. Takže proto já jsem se poslední dobou naučila porovnávat jenom sama se sebou. Koukám na fotky, jak jsem vypadala před rokem, před dvouma rokama a porovnávám je mezi sebou a myslím si, že to je asi úplně ten nejzdravější přístup, jak samu sebe porovnávat. Pokud už se chcete porovnávat s někým, tak jenom sami se sebou. Další habit, co tu mám, tak je udělejte si pořádek v e-mailu. Já jsem člověk, který mu chodí neskutečný počet e-mailů, jelikož je internet část mojí práce, tak k tomu patří samozřejmě i e-maily, jak už obchodní, tak soukromí. Určitě je hodně důležitý si v nich udělat pořádek. Já si třeba e-maily procházím úplně každý den, ale vím, že jsou třeba lidé, kteří se k tomu celý týden nedostanou a pak se jim to nahromáždí, takže je určitě dobrý si třeba zkusit vyřídit aspoň dva e-maily denně a takhle to vlastně postupně dělat, takže minimálně ty dva, ale já osobně si třídím e-maily úplně každý den. Odpovím na svoje e-maily, označím si je, smažu si reklamy a spamy a smažu si i e-maily z koše, takže se snažím, aby moje e-maily byly prostě neustále přehledné, protože často se mi stává v e-mailech, že něco hledám a díky tomu, že to mám přehledné, tak to i lehce najdu. Vděčnost. Já si myslím, že každý člověk by měl být v dnešní době vděčný a nejen kvůli tomu, co se právě třeba v momentální situaci děje, protože tyhle ty healthy habits jsem si zapisovala ještě, když momentální situace na Ukrajině nebyla. Myslím si, že kdyby jsme byli všichni v takovéhle situaci, jako jsou ti lidé tam, tak bychom si uvědomili, že jsme byli vděční úplně za každou věc, která se nám v životě stala. A proto si myslím, že je důležité. Někdo to dělá tak, že si ty věci sepisuje na papír, že si denně napíše do deníku, za co je ten den vděčný a tak dále. Já osobně tohle nedělám, ale zase si říkám v hlavě třeba, za co jsem vděčná. Takže pokud vám to funguje, sepište si to určitě na papír, ale pokud jste třeba líní vzít do ruky tu tušku a papír, tak se nad tím aspoň jednou denně pozastavte a řekněte si, za co jste byli tenhle den vděční. Nechat se pohltit stresem. To je něco, s čím bojuju i já, protože momentálně se blíží maturity a
Nejenom to, já jsem obecně člověk, co se hrozně moc stresuje. Když se blížily přijímačky, tak jsem se hrozně stresovala a až vlastně, když je potom, tak člověk nebo já zjistím, že jsem se vůbec jako nemusela stresovat, protože to bylo vlastně úplně v pohodě a že ten stres jsem si způsobovala já sama. Takže dle mého názoru asi 80% prostě toho stresu si vytváříme jenom my sami. My v naší mysli, protože nad tím až moc třeba přemýšlíme a díky tomu, že nad tím moc přemýšlíme, tak se nám z toho vytvoří ten stres a my se té situace, co se třeba má stát, čím dál víc bojíme. Je to jedno, ať už je to pozitivní stres, stres třeba já jsem vždycky měla z koncertu, když jsem někam šla, tak jsem měla samozřejmě ten pozitivní stres, ale i tak jako jsem se pozitivně stresovala, a nebo právě ten negativní stres, což je asi úplně nejčastěji ze školy, z práce, nebo pak tam můžou být i jiné příčiny toho stresu, už je to rodina. Nejdůležitější je asi trošku se nad tím pozastavit a říct si, proč já se vůbec stresuju. Mám k tomu doopravdy důvod a jak to třeba vylepšit. Tím já se teda snažím taky bojovat a teď jsem našla, že je dobré si třeba na chvíli sednout a zhluboka dýchat a vydechovat. Takže to chci taky vyzkoušet a i když to nemám úplně zkoušené, tak vám to tady doporučuji a pak třeba vám dám někdy v příštím díle nebo ve vlogu vědět, jestli mi to pomáhá. Focus modus. Nedávno spustil iPhone vlastně při nové aktualizaci další novinku, další věc, která vlastně na iOS vyšla a to je focus modus. Nevím teda, jak se to jmenuje originálně v angličtině, protože já mám telefon v němčině, tam se to jmenuje právě focus modus. To je vlastně funkce, na které si můžete nastavit režim nerušit a můžete si ho nastavit například na spánek, na učení, na školu, na práci. Já to mám momentálně, myslím, že nastavené na spánek, kdy mám vlastně vyplé všechny notifikace až na volání od mých asi jako nejbližších příbuzných, že kdyby se náhodou něco stalo, když spím, tak aby se mi mohli dovolat. A je to právě dobré, že si tam můžete nastavit, jaké aplikace vám můžou zasílat oznámení, jaký lidé vám můžou zasílat oznámení a můžete si tam vlastně úplně všechno nastavit podle sebe. Pak tam mám režim study, což je, když se učím, tak mám vyplé úplně všechny oznámení, aby mě nikdo nerušil, abych se zbytečně neablenkovala, no, jak je to česky. A pak tam mám režim třeba například, když jsem ve škole, tak ten si zapínám většinou, když píšu nějaký test, protože už kolikrát se mi stalo, že jsem psala písemku a mě tam začalo třeba pípat 10 zpráv na Instagramu za sebou, takže super. Každé ráno pít sklenici vody, to je podle mě hrozně důležité a já jsem se na to hodně naučila. Co jsem četla, tak zlepšuje to vlastně trávení a metabolismus celkově na ten celý den a já to takhle praktikuju už asi tyjo, no možná 2 roky. Zapisovat si svoje náklady a výdaje. Já jsem člověk, který si všechno zapisuje a mám i vlastně diář, já používám diář od Dary Rollins už asi 5. rokem a tam jsou vzadu poznámky a do těch poznámek já se vždycky píšu moje měsíční výdaje a náklady, respektive i třeba výplaty a mám tam vypsané svoje prostě fixní náklady, které já musím prostě každý měsíc platit, ať už je to nějaká určitá splátka, ať už jsou to peníze za benzín nebo tak, tak je dobré mít prostě přehled, do čeho vy ty peníze prostě investujete a popřípadě, když chcete ušetřit, tak abyste se na to koukli a řekli si, že tohle neúplně potřebujete nebo že tady zrovna ty peníze můžete ušetřit. Co je podle mě dalším důležitým faktorem, tak je určitě sport. Podle mě by si měl každý určitě minimálně třeba aspoň 1-2x do týdne zasportovat, tím myslím fakt minimálně, protože mě třeba sport hrozně pomáhá pročistit si hlavu a v tom stresovém období si neumím představit, že třeba vyšla ze školy a jela bych domů a hned bych se třeba musela učit na maturitu. Já hned po škole jdu vždycky do fitka, tu hlavu si vyčistím a až pak přijdu domů a začínám se třeba učit na další den nebo připravovat si nějaké maturitní otázky. A je to podle mě hrozně důležité a celkově jsem si ten pohyb za těch pár let, co hodím do fitka, zamilovala. Musím říct, že jsem s tím hodně dlouho bojovala, protože první rok, co jsem chodila do fitka, tak jsem se tam spíš nutila, moc mě to nebavilo a chci to trpělivost, než třeba tomu fitku přijdete na chuť. Ale pokud třeba vás nebaví fitko, což třeba Francesco je takovej
že ten, ne, že by neměl rád fitko, ale on je spíš jako člověk, co spíš musí dělat nějaký určitý sport, aby se k tomu donutil, tak je lepší samozřejmě sportovat, ať už je to fotbal, ať už je to gymnastika, ať už je to ježdění na koni, tak určitě prostě najít si nějaký sport, který vás bude naplňovat a který budete dělat rádi a nemusíte se do něho nutit. A jako poslední healthy habit pro dnešek tady mám pravidelný čas na spaní. Podle mě je hrozně důležité mít nějaký určitý čas, ve kterém vy budete vstávat a usínat. Já s tím třeba poslední čas bojuju, hlavně s tím časem na usínání, protože ne většinou všechno stihnu do těch 11, kdybych fakt chtěla jít spát a musím to většinou protahovat až do 12. Hlavně teď Francesco chodí do školy, vrací se v 10 večer a to je vlastně jediný čas, kdy my spolu můžeme volat. Mám to tak nastavené, že bych fakt v těch 11 chtěla jít spát. Vychází mi to, ne úplně vždycky, v tom se musím ještě zlepšit, ale podle mě je dobré mít ten určitý čas, prostě ten určený čas, kdy vy chcete opravdu jít spát. Taky je důležité každý den ve stejný čas ráno vstávat, což já vstávám, protože mám ten režim do školy, pak budu mít režim do práce. Tenhle ten režim vypínám o prázdninách, kdy mi je to fakt jedno, kdy vstávám, ale určitě je dobrý mít takhle určený čas a určený svoje aktivity. Já jich tady mám teda ještě pár, ale já si myslím, že to video bude dostatečně dlouhý a že bychom z toho pak třeba mohli udělat druhý díl, pokud vás to bavilo. Tak mi napište do komentářů váš názor, napište mi hashtag #2DN, pokud jste dokoukali tohle video až do konce a určitě mi napište třeba, jaké jsou vaše healthy habits, které jsem tady nezmínila a o které byste se třeba se mnou a s dalšími sledujícími chtěli podělit. Tak se krásně a vidíme se u dalšího videa. Pa, pa.